den, mě jmenuji Dominika Pašková a jsem manažerkou Perfect World, jazykovky se srdcem. Předpokládám, že mě možná znáte z mých minulých anglických nebo německých či španělských videotypů a dnes bych vás ráda požádala o maličkato pozornosti na to, abychom se spolu podívali na takový nejazykový videotyp o tom, jak vypadá správný učitel. Poslední dobou se na mě nahrnulo celkem dost stížností na různé školy, učitele a tak podobně, až jako někdy přestávám jako vůbec chápat, jak je vůbec možné, že je kolem nás takových lidí, kteří učí, skutečně se stoupnou před tu třídu a nemají žádné výsledky. Nebo možná nějaké výsledky mají, ale jsou třeba velmi neoblíbení, nebo je zkrátka ty lekce nejsou takové, jaké by měly být. Jak je tohle možné? Učím dlouho. Učím opravdu dlouho a jsem hodně specifický učitel. Vůbec nejsem taková ta hodná paní učitelka, která všechno promine a tak podobně. Jsou i jistí lidé, kteří mě opravdu nesnáší. A upřímně si myslím, že je to celkem nutné. Pokud člověk chce být v něčem opravdu dobrý, měl by být především svůj. Měl by být takový, jaký on cítí, že je to správně, takový, jak mu to funguje. Mně to takto funguje. A ať už je to tak nebo tak, myslím si, že předvádíme opravdu skvělou práci tady u nás v jazykovce se srdcem. Dokážeme lidem pomáhat. A tak jsem pro vás sepsala 5 základních typů, nebo respektive takových jakože podmínek k tomu, jak nebo co všechno by měl správný učitel skutečně v sobě mít. Je to něco, co dává velký smysl a když to najdete ve svém učiteli a najdete tam úplně všechno, tak si můžete být jistí, že je velmi dobrý. Pokud přijdete na něco, co mi tady chybí a je to důležité a v první 5 by to mělo být, tak to nezapomeňte okomentovat a řekněte mi to. První věc, kterou si myslím, že by měl mít úplně každý učitel a skutečně je absolutně klíčová, proto je také na čísle 1, je to, že naslouchá. To, že naslouchá vašim problémům, to, že na vás na začátku hodiny vyslechne, že se vás zeptá, jak se máte a skutečně ho to zajímá, že se doptá, že se zeptá na další otázky, že vnímá, když něčemu nerozumíte, že je tady pro vás, kdykoliv je to potřeba, toto je naslouchání. Nic méně. Naslouchá. 2. Správný učitel chválí. Chválí od srdce. Chválí tak, že skutečně roztajete. Chválí všechno, co je netradiční. Chválí jakoukoliv vaši snahu. Chválí všechno, co řeknete a je to opravdu pěkné, povedené. Chválí od srdce. Chválí s láskou. Má vás rád. Má k vám náklonost. A opravdu si užívá každý váš úspěch. Ten úspěch nemusí být jenom test nebo zkouška. Ten úspěch je každá věta, kterou řeknete, každý úkol, který přinesete. Správný lektor chválí opravdu a skutečně. 3. Je vždy v přítomnosti. Lektor, který je správný a je opravdu v pořádku a má výsledky, je v přítomnosti. Je s vámi na té lekci. Je tam s vámi nejen tělem, ale i duší. Je zde plně v přítomnosti a vnímá to, co se děje. Neutíká pozorností domů, do toho, co bude dělat zítra, jak uvaří, co zase zapomněl, co se mu zase stalo, je tady. A víte, co je vtipné? Vy to poznáte. Na lektorovi nebo na každém z nás je poznat, zda tu pouze stojíme jak tělo, a nebo zda je tady i moje mysl. To poznáte. Správný lektor je v přítomnosti a je tu s vámi. 4. Správný lektor vyžaduje. Vyžaduje to, abyste dělali věci, o kterých on ví, že fungují a posunou vás k výsledku, který potřebujete. Vyžaduje úkoly, vyžaduje to, abyste dělali věty, vyžaduje to, abyste to řekli pořádně, vyžaduje výslovnost, vyžaduje, abyste se připravovali. Vyžaduje. Chce vás dovést tam, kam jste si vy jednou řekli, že se chcete dostat. Pokud se na té cestě rozhodnete, že už tam nechcete, tak s vámi přestává spolupracovat. Ne, že přestává vyžadovat a řekne, OK, tak úkoly už dále dělat nebudem. Ne. Vyžaduje to, co ví, že vás dostane tam, kam se skutečně chcete dohrabat. Vždycky. No a 5. bod je velmi důležitý, i když vypadá absolutně jako klišé, ale je to fakt, tvrdý fakt, a to je to, že miluje svoji práci. Opravdový, dobrý lektor miluje to, co dělá. Miluje vás, miluje vaše výsledky, opravdu skutečně si užívá každou lekci a to, co vyučuje. Má ten jazyk rád, nejenom ten jazyk, ale cokoliv jiného učí. Rád se v tom nímná, babrá, hledá pro vás věci, rád vám opravuje úkoly. Je to někdo, kdo svoji práci vnímá jako poslání.
ne jako brigádu, nebo jako něco, co, no tak už to tady nějak doklepnu, ale jako něco, v čem vidí skutečný smysl života. Toto je správný lektor. Jestli takového máte, jste velmi šťastný a neměňte ho. Držte se ho zuby nechty. Jestli ne, pojďte k nám do jazykovky se srdcem. Umíme takové tvořit a makáme na nich denodenně. Mějte se moc fajn. Já doufám, že vám dnešní video trošku otevřelo oči, protože dělat kompromisy se zkrátka někdy vůbec nevyplácí. Mějte se fajn a zase někdy. Naschledanou.